Klinika dětské neurologie zde v Brně je vlastně jednou ze dvou dětských neurologických klinik v republice. Klinika dětské neurologie pochopitelně má řadu úkolů. Je to jednak zdravotnická péče, jednak pedagogická péče, jednak výzkum, věda. Proto je logické, že sice se věnujeme vlastně celé šíři dětských neurologických diagnóz a pečujeme o všechny tyto pacienty, ale přece jenom v určitých oblastech musíme být super specializovaní. Jedním vlastně pilířem naší práce je péče o neuromuskulární pacienty, čili nervosvalové pacienty. Jsou to pacienti, kteří trpí onemocněním svalů a periferních nervů, což je jedna velká kategorie neurologie. Neuromuskulární centrum v rámci kliniky dětské neurologie funguje už nějakou dobu, vedla k tomu složitá cesta. Dneska už je to centrum uznané ministerstvem zdravotnictví, je to mezinárodní centrum v rámci referenční sítě a vlastně je to centrum, které sdružuje v sobě pacienty s velmi vzácnými chorobami a když je něco vzácného, tak je potřeba centralizace, je potřeba, aby bylo více odborníků na jednom místě, takže my klademe největší důraz na tu multioborovost. Moje pozice vedoucího lékaře obnáší koordinace úplně všeho. Já vlastně jsem takovým jakoby spojovacím článkem toho multioborového týmu a synchronizuju vlastně všechny odborníky tak, aby nám navazovala péče o pacienty a byla zajištěna prostě po všech stránkách. To centrum samozřejmě musí kromě té zdravotnické péče a musí disponovat veškerým spektrem diagnostických metod, což my tedy bohu díky disponujeme. Čili řadu těch odborností, jako je kardiologie, gastroenterologie, genetika a tak dále, máme přímo zde v domě. V některých případech spolupracujeme ještě s pracovišti v rámci fakultní nemocnice Brno, která sídlí v Bohunicích. Pacienti neuromuskulárního centra mají díky problému vlastně toho přenosu mezi nervem a svalem problém s velkou řadou orgánů a plíce jsou jedním z těch orgánů, se kterým postupně bývá více a více potíží, zvláště u některých diagnóz, u některých to není tak dramatické. Dýchání je sice automatická záležitost, ale zapojují se dýchací svaly, které při postižení nepracují tak, jak mají a ten pacient se mnohdy začíná tak trochu dusit. Úloha kardiologa v rámci neuromuskulárního centra je velmi významná, neboť celá řada dětí, které mají tato onemocnění, mívají velmi často postižení srdce. V rámci komplexního kardiologického vyšetření se zcela rutině všem dětem v těch pravidelných intervalech dělá klinické vyšetření, natáčí se EKG křivka a dělá se ultrazvukové vyšetření srdce. Podle těch jednotlivých nálezů, které jsou potom k dispozici, se těm dětem dělají dále holterovské monitorování EKG většinou 24 hodin, případně další vyšetření, pokud se zjistí arytmie nebo nějaké jiné postižení srdečního svalu. Velkou předností centra v Brně, podle mého názoru, a myslím si, že to je pravda, je to, že máme opravdu dokonalou genetickou expertízu. Máme zde díky vlastně paní docence Fajkusové a Centru molekulární biologie a genové terapie obrovskou možnost vyšetřovat všechny pacienty s podezřením na jakékoliv nervosvalové onemocnění na té nejdokonalejší úrovni, a to je vlastně genetická úroveň. Ten diagnostický proces u nás je v podstatě velmi jako přímočarý. Pokud my máme podezření klinické na to, že by náš pacient dítě mohl mít nervosvalové onemocnění, tak ho posíláme tady na oddělení lékařské genetiky. Takým mezistupněm je tam ještě klinický genetik, který samozřejmě dítě vyšetří po svém, provede anamnézu, genealogický rozbor, získá informované souhlasy a odběr materiálu k izolaci DNA.
a tento materiál je pak odesílán na brněnskou laboratoř Centra molekulární biologie a genové terapie, kde se v požadovaném rozsahu vyšetří. Obecně je to prostě v tuto chvíli nejcennější diagnostický nástroj, genetický diagnostický nástroj pro nás, prostě pro neurology, které se zabýváme tím nervosolovým onemocněním. Kromě genetiky jsme zde v našem centru ještě velmi pyšní na skutečně snad 20-letou spolupráci s ortopedickou klinikou v Bohunicích s panem profesorem Repkem a jeho týmem, který nám vlastně řeší pacienty se skoliózami. Všechny ty nervosvalové choroby, nebo hodně z nich, mají bohužel důsledek svalové slabosti. A ta svalová slabost udělá to, že dojde k vykřivení páteře a těžkým skoliózám, které by mohly být, pokud by nebyly řešeny, vlastně život omezující, protože dojde k utlačení plic a srdce. A pan profesor Repko s tím svým týmem na ortopedické klinice tuhle tu operativu pro nás realizuje opravdu řadu roků, 15 let nejméně, možná 20. Dělá to výborně a velmi krásně a za to jsme mu velmi vděční, jedná i s našimi pacienty. Tak neuromuskulární centrum pro nás znamená obrovskou pomoc pro nás ortopedy, protože dokáže nám vyselektovat pacienty, kteří potřebují i tu naši péči. A v podstatě role ortopeda může být velmi zásadní. Většina z dětí, které trpí neuromuskulárním onemocněním, dochází u nich i k vlastně deformitám páteře jako takovým. A deformita páteře velmi často vede právě k nestabilitě sedu, nestabilitě stoje u těchto pacientů a tam ta role toho ortopeda je zásadní, protože bez toho ortopeda v podstatě ta páteř je nestabilizovatelná. Tak jednou z povinností centra je kromě té zdravotnické části a pedagogické části také vlastně vytvářet vědeckou činnost. Ty lékové studie vlastně testují nové možnosti léčby u těch velmi vzácných nervosvalových onemocnění. Proto také jsou to celosvětové projekty. V našem centru nabízíme pacientům s nervosvalovými onemocněními mimo standardní léčbu i léčbu studijní. To znamená takzvanou léčbu centrovou, která je nabízena několika centrům celosvětově, takže se jedná o léčbu, která není běžně dostupná, není hrazená pojišťovnami, ale umožní našim pacientům, těm vybraným na základě různých kritérií, genetických mutací a podobně, umožní jim získat léky, které jim dají další a velmi významnou naději na to, aby se jejich stav zlepšil. Po letech, kdy jsme těm pacientům třeba buď ani nedokázali zjistit, co jim je, a pak se to přehouplo do té moderní genetiky, kdy už většině pacientů dokážeme stanovit diagnózu, ale neumíme je léčit, tak teď nově je dokážeme i léčit. Takže po prostě strašných letech bez naděje pro ty rodiny, kdy my jsme jenom konstatovali stav a řekli jsme, my vám neumíme pomoct, tak najednou máme léčbu a můžeme s těma dětma pracovat, můžeme je léčit a vidíme ty pozitivní výsledky a to, jak děti se nám zlepšují, je neskutečný jako motor pro nás, pro všechny a je to vlastně ten smysl té naší práce, proč to děláme, protože naším posláním je léčit a najednou je léčit můžeme. Tím, jak poznáváme patogenezi toho onemocnění a jak roste exponenciálně počet stanovených genetických diagnóz u těch pacientů, tak samozřejmě na to navazuje možnost vyvíjet cílená terapeutika, která právě cílí na tu genetickou informaci buď na úrovni DNA nebo RNA a my jsme schopni pak samozřejmě ten základní problém tímto způsobem řešit. Léčba genetická, léčba imunomodulační, strašným tryskem to jde všechno dopředu a je možné, že za 5-10 let budeme ve sférách, o kterých se nám dneska vůbec nezdá. Já sama osobně pracuji v dětské neurologii 36 roků. Posledních několik let se dějí opravdu zázraky a znamená to obrovskou naději pro ty naše pacienty, kteří vlastně se dostávají k terapiím, které ještě před třeba 3 roky neexistovaly. Takže já jako lékař jako prožívám neuvěřitelné šťastné období a jsem šťastná, že jsem se toho dožila tady na tom pracovišti, protože to tady nikdy nebylo.